Petře, dvojici stabilních brankářů 21. doplnil Karel Hrubé Slávě. Co vedlo k jeho nominaci? Tak samozřejmě jeho výkony je ve Slávii, které podává v této sezóně. A my jsme už díl a má parametry prostě se stát z jednou, s jednou s velkým golmanem. Asi musí člověka v roli asistenta pro brankáře v 21. potěšit, že oba dva, vlastně všichni tři, chytají stabilně a patří k oporám svých mužstev v synutlize. Tak ta situace se výrazně otočila, když jsme začínali tady práci s přípravou na mistrovství Evropy, tak jsme měli vlastně brankáře rezervní, kteří nechytali ve svých klubech a teď se nám to teda otočilo, já jsem šťastný, chytají nám vlastně 4-5 mladých brankářů stabilně, takže my jsme nadšení a, a, doufám, že to tak vydrží až do eura. Do této skupiny patří, patří brankář Zima, který chytá v Itálii, jak sledujete jeho? Tak není to na to, aby jsme každý týden za ním jezdili a sledovali, jak chytá, ale pro nás je důležité to, že nastupuje pravidelně, zatím v přípravě a doufáme, že to tak bude i v soutěži. Zatím máte za sebou dva tréninky na rakovském soustředění. První byste věnovali klasické přípravě brankářů, druhý byl takzvaně o nohách. Proč, proč věnujete tolik času přípravě brankářů, prakticky rozehrávce míče od branky a zapojení se do, do akcí mužstva? Tak je to teprve druhý trénink, ale jsme v plné sezóně, takže se snažíme se zaměřit na detaily. Jedním z těch detailů je přesná rozehrá, to, co jak bychom chtěli hrát v týmové taktice, takže už to začíná od golmanů a dneska jsme měli prostor, měli jsme celé hřiště k dispozici, takže jsem to využil a, a zaměřili jsme se na tento prvek. Brankař Neuer, německý brankař, patří v této kategorii asi k nejlepším na světě. Jak daleko k tomu mají naši brankaři? A tak Brankář er, myslím si, že začal možná nějakou novou éru a, v, akoby ve, vý, ve výkonnosti brankářů a ve jejich prezentaci na hřišti. Ten způsob hry je poměrně riskantní, ale on ale na to parametry má, má na to kopací techniku, odhad, rychlost, vlastně všechno, co je potřeba k tomuhle stylu hry. Já, jsem přítel radši takový bezpečnější, bezpečnějšího způsobu a myslím si, že ani kluci to ještě nemají nějak moc zažitý a my ani jako tým to takhle hrát nechceme, ale možná je to cesta budoucnosti. Děkuji za rozhovor. Nejzač.